Je zajímavý, jak výrazná americká stopa zůstává v Seki Japan, protože se tam našli, tohle už je náš vlastně druhý Browning, když vemu třeba ještě nože vyrobený pro pana Boba Luma a některý další, tak těch Američanů tam působilo nebo nějakým způsobem se tam ukazovalo mnohem víc. Já mám dojem, že tenhle ten model jsem někde ještě viděl, když jsme začínali, že ještě byl dostupný, ale jistý si nejsem. Produkce 1990 až 2000 tomu moc nenasvědčuje, protože my jsme začínali mnohem později. S nožema někde 2006. V naší nabídce jsem ho nenašel, když ho držíme takovou pořád archivní. A to zajímavý koncept. Aus 8 čepel. Příjemný, pohodlný lovecký nůž od Browningu. Tady je logback, který z něho udělá buď tuhle tlačnou díku pro použít čepele, ale spíš je to pro tu pilku. Je to šikovný pro použití té velice ostré pilky, to není žádná napodobenina, jako na některých nožích najdete, současných nebo jiných. To je opravdu pilka, se kterou přeříznete kost nebo dřevo, do jak moc tlustého kousku dřeva nebo kosti se pustíte, to už je na vašem odhadu. Při tom rozebírání zvířat se to může hodit, protože tím šetříte čepel a celkově ten nůž, že nemusíte páčit. To prostě to, co by se normálně třeba ten zámek je s takovýmhle nožem lepší přeříznout pilkou, než ho páčit a riskovat při tom, že ten nůž ohnete, zlomíte, vylomíte a tak dále. Vstupíte ještě ke všemu. A dá se to použít i v lese na jiné činnosti, než je ten lov. Každopádně kombinace výroby v Seki Japan, Browning a toho unikátního systému. Ono jo, oni se dělají takovýhle tlační díky skládací. Teď jsme si představovali Rough Rider. Já nevím, jestli už to video proběhlo, ale ukážem si ho. Ten překlopný systém měl třeba Sok, kde ta pilka byla jako druhá čepel. Tak tohle přímo není. Něco takového tuším, že dělá do dneška Marbles. Jistý si nejsem. Ale je to unikátní jak rokem výroby, tak provedením, tak vším ostatním. To poustro krásně smrdí starobou. Kdyby jste mi nevěřili, že ten už je starý, tady si čuchnete k tomu pouzdru, tak to může mít jenom nylon z roku 1990 něco nebo 2000. Uložený někde ve skladu.